Tak, děkuji. Já se teda omlouvám za zdržení. Já jsem to měl dneska tak trošku na knop. A po cestě v autě jsem se díval online na přednášky, které byly přede mnou, ale stihnul jsem asi tak zhruba půlku. Takže nevím přesně, co a jak. Nicméně já jsem se tady po domluvě s kolegy snažil zachytit nějaký základní úskalí, který jsme měli, když jsme, a teďka ten rok si přesně nepamatuju, v roce 2011 začali řešit nějakou síť na úrovni vlastního ASK. A samozřejmě tím, že jsem takový šťourat, že jsme se snažili řešit všechno tak, aby tam byla právě i od prvopočátku zapracovaná IPv6. Když to vezmu tak historicky, tím, že jsme se snažili všechno dělat jako v rámci té naší metropolitní sítě, pardon, zapomněl jsem se úplně představit, jak jsem přiběh, moje jméno je teda Tomáš Chod a v rámci metropolitní sítě Praha 1 jsme vlastně v těch letech se snažili začít budovat vlastně novou infrastrukturu na nějaké moderní úrovni. To bylo takové to, co jsme vždycky s klukama, ať to byli různý operátoři a ty kluci, co tam dělali techniky, tak jsme se bavili, co by bylo potřeba, co třeba v tom korporátu úplně nejde, protože tam jsou problémy, nebo zase tím, že jsme měli přístup k tomu vlastnímu ASku, testovali jsme všechny vlastní věci, nebo z open source a tak dál. Takže vlastně z toho vznikl ten projekt té metropolitní sítě, kdy jsme teda někdy v roce 2011 úspěšně dostali kolik tam máme, 4096 IPv4 ještě adres a k tomu samozřejmě nějaký blok těch IPv6. Ze začátku určitě byly takový ty problémy, že ty uživatelé prostě IPv6 neznali, ani ty zařízení to neuměli. Takže jsme řekli fajn, budeme s tím počítat, že chceme to nasadit do klasického dual stacku, chceme prostě mít jak IPv4, tak IPv6 a začali jsme prvně používat Quagu. A tam byla taková neduha, nevím, už v dnešní době už jsem se k tomu nevrátil, že nám to žralo strašně paměti v routovacích tabulkách a všechno, takže jsme vlastně měli nějaký stroje, který nám žrali energii a ramku a podobně. A potom zase v rámci prostředí CESnetu a ostatních okolo jsme přešli na BIRT. A najednou jsme zjistili, že třeba u toho, jak IPv4, IPv6 u BIRTu, BGP, OSPF je strašně jednoduchý, ale zjistili jsme, že je to strašně nenáročný oproti tomu, jak třeba původně nám koncipovali ty routery, kolik to má mít paměti, jaký procesory. A v neposlední řadě třeba tam bude v jednom slajdu i, že dneska BIRT používáme na virtualizaci. Protože jsme to otestovali, zjistili jsme, že tam není žádný úskalí a používáme to na virtualizaci. Takže to byly takové ty počátky, kdy jsme teda zjišťovali co a jak. Ve výsledku tedy dneska na síti máme ten BIRT, podíváme se v dalších slajdech, Cisco, Klasika a Mikrotik na nějaké shapeování a podobně. Všeobecně do dneška je minimální poptávka po tom, že by uživatel v síti, myslím tím buď běžného nebo nějakého firemního uživatele, který se chce připojit k nám, chtěl IPv6. Na dalším slajdu uvidíme tedy zhruba 1% všech uživatelů. My jsme to nasazení IPv6 samozřejmě řešili na úrovni teda BGPka, to znamená vlastního ASK, ostatní operátoři, to je všechno bez problémů, tam je to prostě daný, tam jsme na žádný problém nenarazili. Narazili jsme v průběhu na nějaké konfigurační blbosti s proměnutím v Linuxu a samozřejmě na Windowsech. Tam to bylo docela zapeklitý v době, kdy byly běžně ty 2008 Windowsy, úplně si s tím nerozuměli. Zazněla tady taky věc DNSSEC, který prostě v prostředí Windows 2008 nefungoval úplně tak, jak bychom si představovali. Nicméně jsme to nějak vyzkoušeli a dali dohromady. Co mě tenkrát, a vlastně do dneška to říkám, překvapilo velice, že Cisco mělo třeba pro sekuritu v rámci hardwareu Cisco ASA mělo IPv6 zapracovanou a to v plné podpoře, ať je to firewall, VPN, cokoliv. Takže třeba, když jsme měli do interní sítě tu ASU, tak cokoliv jsme tam nastavili, tak fungovalo na první dobrou. Což mě jako překvapilo, i ta konfigurace byla velice jednoduchá a hlavně funkční. Takže to určitě taky stojí za zmínku historicky. Tak, problematika u těch klientů
tak jak dneska je každý zvyklý, že vlastně z principu, tak jak má doma router a má doma NAT, tak prostě počítá, že jakmile je za NATem, tak je za nějakým fouzovkách firewallem a nedostanou se do té sítě přes internet. U IPv6 samozřejmě tohleto odpadá, čili přemýšlíme tak, že už nemáme routovaný, respektive natovaný, ale musíme uvažovat o tom, aby ten koncový prvek, který zase uživatelé chtějí mít co nejlevnější ten box doma, tak aby uměl i ten firewall na té úrovni IPv6. A tam byla úplně mizivá podpora. Tam jsme vždycky narazili u těch výrobců, ať to byl Netgear nebo TP-Link, prostě na nějaký problémy. Buď nám to nepřidělovalo ty prefixy správně, nebo vůbec to tu adresu nedostalo. Ve výsledku se pak skončili, taky budu ukazovat na nějakém Linksysu, a de facto Mikrotik, ten fungoval relativně obstojně. Takže to byly takové problémy a tím, že tam vznikly ty problémy vůbec v těch implementacích, ať je to Autodiscovery, DHCP verze 6, tak jsme pak začali uvažovat nad tím, jestli na síti nezavedeme DHCP option 82, čili přidělování těch adres na bázi okruhu. Ale tam jsme se zase setkali s problémem implementace ze strany toho, kdo dělá billing. Jo. Nebyli schopní prostě nám všechno předělat a na ten billing postavit, že se nepřiděluje na bázi MAC adresy, ale na bázi něčeho jiného. Nicméně všechno jsme to tak nějak jako vyzkoušeli, když to řeknu staticky, a vesměs to fungovalo v té statické verzi. Já jsem to shrnul do nějakých takových 4 základních věcí, na které jsem narazil, a to je teda ta hraniční část, čili to eBGP versus vlastní ASK, případně pak interní BGPko, čili routování k nám mezi těma BGPkama. Tam říkám, když máte vlastní ASK, používáme BIRT a Cisco a díky klukům, který to de facto vyvíjejí tady, tak jsme neměli nikdy problém, když něco nefungovalo nebo byl upgrade a potřebovali jsme třeba právě tam přihodit to Cisco, který přišlo až potom, tak jsme vždycky všechno rozchodili a de facto o tom člověk neví. Jo, funguje to, není to náročný a tam je není problém. OSPF, a tam už máme vlastně jakoby ten z té hranice přecházíme z toho Birda na Cisco nebo Mikrotik. Ten Mikrotik jsme všeobecně zvolili i v rámci té, když to řeknu blbě, agregační vrstvy, kde teda totiž ten Mikrotik pořád z mé strany umí bezvadně shapeovat, což je prostě potřeba někde. A je tam i ten autoconfig, případně ta DHCP 6. Čili tam z této strany, když si já tadyhle znázornil Ethernet, tak tam máme ty Mikrotiky jako routery na shapeování už před těma klientama. A v nedávné době jsme nasadili Ubiquity GPON. Takže tam je to takhle na dvakrát, když to řeknu. S tím, že Ubiquity udělalo bezvadnou věc, že sice umí GPON, ale de facto neumí nic dalšího. Takže pořád je ten GPON připojený za tím Mikrotikem, který dělá shaping a všechny ty ostatní věci. A v té akcesové vrstvě pak ty klasický koncový zařízení Linksys, Cisco, Mikrotik, Netgear, TP-Link. Tady je ten poměr, jak u nás máme nasazenou IPv6 a jak nám to funguje. V rámci těch eBGP spojů, eBGP, OSPF jsme de facto na 100%. U té agregační vrstvy, já jsem do té agregační vrstvy trošičku zapojil i ty switche, jak by ty L2, to pak ukážu, protože ne každý samozřejmě má třeba switche, který umí IPv6 pro management. Takže tam je trošičku mezera v tom. No a ty klienti jsou tak na 1%. I když to nabízíme třeba i firmám, vždycky se nás každý zeptá, máte IPv4? Říkám, no, máme veřejný, no, ale můžete mít IPv6, no to my neumíme, nemáme na to zařízení. Takže tam opravdu je to mizivý. To zapojení je nějaký standardní, tady jsem v rychlosti vzal nějaký obrázek, kdy máme tady nějaký ASK, nějaký dva ty hraniční routery. My máme teda ještě ten třetí v tom virtuálu, který teda pořád jakoby testujeme, ale říkám, máme to v rámci VMware a funguje to spolehlivě. A pak v rámci té sítě uvnitř je klasický OSPF a pak jsou ty mikrotiky a pak jsou ty switche. Takže ten obrázek u nás je trošičku jiný, ale pro zjednodušení jsem vzal nějakou tu topologii.
Tam s tím de facto problém žádný není, ani s tím nasazením. Tady to ještě mám jednou tak znázornění, čili ten BIRD vůči CISKu, nasazení eBGP, všichni operátoři dneska mají IPv6, takže úplně bez problémů. Máme to na Debianu, na Linuxu a ten zbytek jde na CISKu. Zase propojení mezi nima úplně bez problémů. Plná podpora a samozřejmě oproti IPv4 dneska importujeme nějakých asi 67 tisíc route v rámci nějakého screenu, který jsem tady dělal před nějakou dobou. Takže určitá úspora toho, té tabulky. A eBGP máme v rámci teda match routery mezi dvěma nebo třema operátorama. Mezi ven teda exportujeme nebo importujeme tu plnou tabulku a dále do sítě jedeme OSPFkem. Nově teda, jak jsem zmínil, máme i toho BIRDa na tom, na Cisco UCS a na VMware. Potom, když jdu dále v té síti, tak jsme samozřejmě vůči Mikrotikovi to byl trošičku, teď to řeknu, porod, v mém případě doslovně, tak tam je neskutečný problém s nastavením těch jejich timeoutů a všeho, protože každý vychází z jiný defaultní konfigurace. Takže v okamžiku, kdy jsme řešili BIRD vůči Mikrotiku, tak se vlastně museli definovat věci, které třeba v rámci BIRDu definovat nemusíte. Jsou to právě hlavně ty timeouty v těch odpovědích a podobný. Není to nic jiného, než jen, že prostě člověk musí opravdu projít tu konfiguraci Mikrotiku, podívat se, co oni mají defaultně a to prostě nastavit na druhou stranu. Když se tohle to provedlo, tak to funguje. A u těch Mikrotiků hodně jsem slýchával i, že třeba to BGPko jedou na té úrovni Mikrotiku, ale většinou jsem slyšel pak zase z druhé strany, že to padá, takže proto my už to OSPFko jdeme jenom na Mikrotiku a to funguje bez problémů. Dále potom do sítě teda do toho OSPF je jenom default gateway, která se teda propaguje v rámci všech těch hraničních routerů. Takže je tam nějaký malý timeout, když děláme třeba odstávky nebo potřebujeme jednu linku vypnout, ať je to teda 4 nebo 6, tak prostě v BIRDu tu službu vypneme, vypadne z pravidla jeden paket, který než se to prostě hodí na tu jinou defaultní routu a funguje to dál. Takže některé věci děláme třeba i zaživa přes den a pokud se dodrží to, co se má, tak de facto ani zákazník nepozná, že jede přes jinýho ISPka nakonec. A potom směrem k té agregační vrstvě, k té L2 a k zákazníkovi už máme statické IP adresy na těch VLAN interfejsech, čili tam už se jede klasikou bez žádných dynamických věcí. Tak, ta agregační vrstva, jak jsem říkal, DHCP6, s tím byl největší problém. A budu to tam mít pak ještě dál. U těch výrobců, já jsem testoval třeba Netgear, Linksys, TP-Link a oni se nám vždycky hlásili nějakým jiným tím ID, nebo respektive Mikrotik zobrazil nějaký jiný ID, než já jsem měl třeba v tom webovém interfejsu toho výrobce. A nebyli jsme z začátku prostě schopní tu autokonfiguraci nějak ukočírovat. Takže jsme dva, tři roky nazpátek jsme tam nastavili těm pár klientům, kteří chtěli teda to IPv6, tak jsme jim nastavili staticky, protože jsme prostě nebyli schopni si s tím hrát od rána do večera. A tak to funguje spolehlivě. Ta autokonfigurace, my jsme pak od toho trošku upustili a tím, že ta poptávka ze strany klientů není taková, tak jsme jim to tam nastavili vždycky staticky a ať to byl třeba i Asus a takový výrobci, tak to relativně fungovalo. A tam jenom zmíním, že třeba, zase neslyšel jsem dnešní přednášky, každý říká, že jakákoliv spojovačka by měla mít zase masku 64. My jsme si třeba tam i hráli s tím, že nám připadlo zbytečný mít jakoby na každého klienta nebo v rámci nějaký tý VLANy prostě rozkouskovaný 64, i když to jako je toho hodně, ale i tak. Tak jsme zkoušeli i menší masky a mám pocit, že jsme skončili na 120, kterou používáme v rámci té VLANy u těch klientů někde na konci. A z toho pak bereme jednotlivé ty adresy a dáváme na ty vanové interfejsy těch routerů
a na základě té spojovačky pak jim přidělujeme ten prefix a routujeme dál. Takže to jsme tak jako na těch obyčejných routerech kolem té tisícovky zprovoznili a ani mu to nevadí, že by tam nebyla ta maska tak velká. A samozřejmě jsme zprovoznili i na mikrotiku BRRP a podobné redundance právě kvůli tomu, aby když potřebujeme ten jeden mikrotik odstavit, no, taky v poslední době spoustu bugů, tak aby ten klient jakoby nevypadl. Tam ale zase říkám, že to spíš vypínám v noci, protože tam to nefunguje úplně 100%. Tadyhle pak ta strana toho klienta, kdy teda standardně by měla být ta 64 na úrovni té VLANy, a s tím, že mu pak přidělujeme ten jeho vlastní rozsah. A další věc, na kterou jsme narazili, bylo problematický DNS-ko. A vůbec v těch letech, já nevím, 2013 a podobně, když jsme s tím víc zápasili, tak ani ty Windowsy na to nebyly moc připraveny. Nevím, jaký třeba máte zkušenosti vy, ale já jsem si všiml, že někdy tak 2 roky nazpátek vlastně Cetin, potažmo O2, nasadil IPv6, který relativně funguje, ale funguje jenom na těch huaweiáckých modemech nebo na těch, kde mají tu podporu. Ale jakmile třeba klient má nějaký problém s nastavením té IPv6 ve Windowsech, tak mu pak prostě ten internet zlobí a on si myslí, že nejde internet a má zpravidla problém v tom počítači. A to samozřejmě pro nás, když pak volají klienti, že se jim zdá, že něco nefunguje, a my jim vysvětlujeme, že si třeba, že ten počítač má nějaký problém, že musí vypnout IPv6, tak je dost problematický. Takže možná i třeba z toho důvodu to po nás nikdo nechce. A nevím teďka, jestli tady zazněl třeba nějaký procentuální, nějaká hodnota, kolik IPv6 provozuje třeba v CESnetu, něco takového. Je nějaké takové číslo? Není nějaký čísla. Protože, jak říkám, ze strany těch klientů je tam opravdu nějak minimální zájem. Ale pro nás jako hračičky jsme si s tím vyhráli, takže nám to relativně funguje. Tady je třeba příklad u toho Linksysu, příklad toho IDčka, který ale se třeba vůči mikrotiku, když vám přijde, tak se tváří trošičku jinak. A to byl jeden z důvodů, proč nám třeba ta firma, která dělá tu implementaci softwaru, odmítla jakoby řešit ty věci, protože prostě každý výrobce pro něj by musel mít nějakou šablonu, která tu autokonfiguraci má a na každý modem by musel být něco. A pokud si zákazník koupí svůj vlastní router, tak zase mu třeba ty služby nemůžeme nabídnout. Nevím třeba z vašich řad, jaký s tím máte zkušenosti, jestli třeba někdo řeší takovouhle síť, kde máte opravdu end-usery, do kterých nemůžete třeba co se týká konfigurací mu zasahovat, ale chtěli byste jim poskytnout ty služby. My tam jakoby narážíme na problém. Nevím, jestli třeba někdo takový zkušenosti má tady z publika. Já se obávám, že ten, kdo by k tomu mohl něco říct, je Láďa Růžička z ISP Aliance. Ten o tomhle tom mluvil, myslím, minulý rok přesně, ale on už bohužel odešel zase, takže jste se tady vystřídali. Ale přesně řešil to na ten způsob a v podstatě ano, je to takový opakovaný příběh ve smyslu, že zjistit druid z koncových zařízení je prostě problém a mít koncová zařízení, která mají stabilní identifikátor i přes restart, je taky velký problém. To byla taková ta část, když jak jsme uvažovali a pak zprovozňovali ty klienty. Nicméně ono, to není jenom o těch klientech. Potom u té vrstvy agregační, u těch switchů a u těch prvků, které máme v síti, tak v rámci IPv4 byl každý zvyklý naťukat nějakou tu svou adresu, třeba toho prvku pro management, pamatoval si to, rozsahy a tak dál. A teď vlastně u té IPv6 už to samozřejmě není možné, pokud teda si tam nezvolí nějakou úplně zkrácenou verzi. Nicméně berme, že to možný není. Takže my jsme i u těch prvků, které jsou teda switche a pro ten management, jsme vlastně v důsledku IPv6 a potom v důsledku ještě jednoho monitoring systému, který dokázal pracovat z začátku jenom s DNS-kama, tak jsme vlastně zavedli na všechny ty zařízení DNS záznamy. A díky tomu jsme vlastně hladce, tím, že nás donutili poprvé teda díky tomu systému, nevím, jestli někdo z vás používá Observium na monitorování sítě, tak ten byl z začátku tak, že prostě se tam musela zadávat DNSková adresa a díky tomu se pak jednoduše přešlo
na ten DualStack a na IPv6. Takže pak pro ten management i v rámci těch prvků, kde používáme třeba ty Cisco, ať jsou to small businessy nebo klasicky Cisco s IOSem, tak už používáme i ty DNSka. A je tam taková samozřejmě neduha u toho DNSka, že v okamžiku, kdy se na síti stane nějaký problém s tím DNSkem, tak vám pak ten dohledový systém nebo nějaký systém, který jsou na to navázaný, vykazují, že ty zařízení jsou třeba down, což se stane při nějakém třeba výpadku toho serveru s DNSkem. Nicméně zase další krok, který jsme v rámci toho nastavení udělali. Vůbec to celkové číslování, když jsme takhle řešili, nebo ty rozsahy a jak to přidělovat, tak tím, jak je ta IPv6 teda dlouhá, tak jsme si nějak logicky rozdělili celky. Kdysi takhle jsme na tím seděli u piva a říkali kluci, tak si to rozděl na Prahu a na části Prahy a na střední Čechy, že máme nějaký ten část IP adresy, tak tisícovka je Praha, tisíc jednička je Praha 1 a tak dál, takže si to tak nějak jako rozčísluj. Samozřejmě to bylo megalomanský, protože ve výsledku používáte v našem případě už teda jenom tu 1001, když to tak řeknu. Ale dá se s tím hrát, potažmo asi každý z vás, když si třeba dá, rezolvuje si DNSko na Facebooku, tak ty si tam taky vyhráli s tím, takže tam mají Facebook napsáno za nějakých podmínek. A spoustu takových hraní. Nicméně pořád si myslím, že to nenahradí jakoby ty DNSka už v dnešní době. A potom, co jsem tady ještě měl, tak ještě jsem chtěl něco zmínit, na co jsem zapomněl. Spora tabulek Jo, u toho shapingu, tam byl taky právě zádrhel, nevím zase, jestli z vás někdo má zkušenosti, oni vlastně na tom mikrotiku 90% těch softwarových firm, který dělají ty billingy, vezmou nějakou frontu a markují pakety. A tam jsme taky narazili na to, že tyhle ty firmy s tím vůbec nepočítají, že by se používalo v prostředí ISP IPv6. Protože oni vezmou klienta a dají mu IP adresu, nebo respektive my jim dáme IP adresu, ta je přiřazena do nějakého markování paketů a pak následně do nějaké fronty. No ale nejsme schopni prostě některé firmy donutit, aby nám udělali i to pro IPv6, takže i tak třeba ty konfigurace toho shapingu do dneška děláme ručně u klientů. Protože prostě, nevím, jestli ta osvěta celkově, nebo neslyšejí na to a říkají, vy jste jediný, kdo to po nás chce. Takže to jsou opravdu pak úskalí v té síti. A jinak zase můžu říct, že ten zbytek těch produktů, ať je to třeba to Ubiquity, který používáme, ať jsou to teda ty bezdráty, nebo i ten GPON, tak s tou IPv6 všude počítá. A zase spíš vidíme, že to nikdo netestuje nebo nepoužívá. Takže jakmile narazíme na nějakou chybu někde, že nám něco nejde, tak vždycky narazíme na to, že odpověď je, vy jste první, kdo nám to nahlásil, nebo vy jste první, kdo to používáte. To je prostě taková ta klasika od těch firem. A řešení je vždycky v nedohlednu. Proto třeba, když jsem teďka jel po cestě v autě a poslouchal jsem různý ty přednášky na tování nad 64 a podobně, z mý pozice třeba, pokud teda máme jak 4, tak 6, tak vidím nejlepší využití toho DualStacku, abych měl tu síť postavenou jak na 4, tak na 6. A ten zbytek samozřejmě už je právě v důsledku toho, že nejsou ty 4, takže se využívají ty ostatní věci. A je to vždycky nějaký takový kámen úrazu, když se tam něco po trase stane nebo něco přestane fungovat, tak vlastně třeba zákazníku je pak nejde celá síť. Jo. Jestli bude třeba verze 7, která už bude vylepšená někdy do budoucna, těžko říct. A já jsem to možná vzal tak rychle, protože jsem opravdu včera neměl moc času ještě to dodělat, ačkoliv jsem už asi měsíc chtěl. Takže se omlouvám za stručnost, nicméně věnoval jsem se tomu přes 5 let aktivně. Pak jsme to trošku na 2 roky u nás vypli tu IPv6, zjistili jsme vlastně, že se nic neděje. A pak je vždycky takový ten problém to zase jako nahodit na zpátek. Jo. Ale zase můžu říct, že za ty 2 roky, co to bylo vypnutý, tak nejenom, že se nic nedělo, ale zjistil jsem po různých updatech těch systémů, že ostatní něco dělali. A že už jsou tam další právě podpory těch konfigurací,
jak na úrovni mikrotika, tak na úrovni třeba toho Linuxu, kde z začátku jsme měli strašný problém na starých jádrech to IPv6 provoznit a dělali se dva interfejsy. Už nevím, z jakého to bylo přesně důvodu. A jeden interfejs byl na 6, druhý na 4, jinak to nefungovalo. A dneska už to jde vesměs hladce. Ať je to, má možnost konfigurovat třeba Cisco ústředny nebo jakýkoliv další prvky, tak ve všech už je to implementovaný a funguje to. Občas se stává zase to, co jsem říkal u toho mikrotika. Jiná interpretace. Jo? Občas máme problém, když se připojím k nějakému ISPkovi na úrovni BGP, nastavení nějakých časování, někdo používá hesla, někdo je nepoužívá. Dokonce někdo třeba používá NextHope nebo používá nějaký vstup, nějakou bránu do sítě, ale přes ten se skáče zase někam jinam. Takže ta konfigurace je u každého jiná, ale zatím díky klukům třeba, co dělají BIRT, jsme nenarazili na to, že by nám něco nefungovalo. Takže to je takový můj celkový pohled. Doufám, že alespoň trošku něco z té praxe. A že případně teda, jestli máte nějaké dotazy? No, naschromáždili se nám tady dotazy na slajdu, tak možná zkusíme odpovědět ty první dva, ty jsou tak jako spojené. Nabízíte na požádání i větší rozsah než /64? Tak v principu je to jedno, co každému dáme. Pokud větší to dokáže, se myslí tak menší prefix pravděpodobně, takže třeba tak. /56 nebo /48. Jediné, co my máme limitující, nevím proč tenkrát kolegové, kteří registrovali na RIPu ty adresy, tak my jsme nedostali úplně jako ten extra velký blok, co má dostat ISPeak. A dostali jsme nějaký menší. A teďka přesně nevím, co my to máme. 32? No, teďka. Myslím si, že to jsme tady řešili právě, že jako rozšíření z 32 na 29 je v podstatě jenom otázka požádat. Je, no, to je jenom. Jestli to není PV6PI, máte pejčko, nějakou adresu? No. Je pejčko, to pejčko? Pejčko máme, no. A jej? No. Dáváte z toho pejčka adresy klientům? No, jako my prefixy. Za prvý ty klienti to nechtějí, to je první věc. Jo. A když už někdo chtěl IPv6, tak on ho dostane prostě na router přidělený, ale nikdo nedokáže říct, já chci na mobilu IPv6, abych měl roaming a takovýhle věc. Takže ty klienti to mají jenom tak jako, že mají IPv6 a to je všechno. Jak se těšíte na přeadresování sítě? Tak, no, tak to vypnou. Možná, ono to totiž padlo během dneška už taky, že PI a rozsahy jsou čistě pro vás a neměli byste je drobit dál a distribuovat dál podřízeným organizacím, firmám a uživatelům? Vemte to, že tak, jak my jsme vlastně jako malý provider nebo poskytovatel zažádali o adresy, tak my jim vlastně dáváme součástí služby. Tak jako u PAček, když si klient zažádá o adresu, tak na RIPu zadáte, že tento rozsah má tento klient, tak to my vlastně ani nemůžeme z toho rozsahu udělat, protože to na RIPu zadat nejde. To je jedna věc. A druhá věc je, ten klient je vázaný u PIčka na naši službu. Takže on dostane službu s veřejnou IP adresou. No, ono to nejde zadat, protože to není legální. To je jako ta věc, jako to se tady snažíme přesvědčit, ale já zase jako dobře, no. Tak máme tady je to jako docela zajímavé, protože vždycky, že se nám tady objevil někdo, kdo skutečně je zrovna z toho stavu, protože zrovna nejste sami, kdo jako rozdává PI rozsah, ale pak jako máte rozhodně problém, že ten PI rozsah je /48. A jestliže by nějaký zákazník váš chtěl přidělit /48, tak jak si mu nemáte z čeho dát? Že? Jasně, určitě. A tak je dobře. Jo, takže tohle to je dobře, tak to jsme jenom nějak vyřešili. Ten druhý dotaz s tím teda logicky souvisí, proč přidělit jen /64, to můžeme taky přeskočit. Jaké Cisco boxy používáte na Edge a Core vrstvě? Tak my máme historicky, jsme tam měli 6,5 Cisco, a dneska jsou tam nějaký ASRK na ten Edge. A to Core je tam už je spíš ten mikrotik. Jo. My máme, respektive takhle, někteří klienti mají na tom Core třeba i nějaký Cisco velký 29.11. A ty to mají jenom třeba kvůli ústřednám, takový specifický případy. Jinak v 99% ten Edge je 6,5 nebo ASR-ko a BIRT. A spíš se tlačíme do toho BIRTu. A to je zase druhá věc, která sice nesouvisí s IPv6, ale je to úspora té energie, protože to ASR-ko je fajn, za prvý je drahý, má nějaký licence na výkon, BIRT nic nestojí, koupím si nějaký železo, který má velký výkon,
a mám nějaký jako server, který mi žere relativně málo. Takže proto spíš ten BIRT než to Cisco a to tam je jenom teďka historicky, že jsme ho prostě měli. Kolik procent klientů má IPv6 naprovižovanou? Dáváte V6 automaticky každému? Myslím, že jste na to už odpověděl, ale... Já bych ji každému klidně dal. Problém je, že prostě každý klient by chtěl ten router nejlépe zadarmo nebo za stovku a chtěl by, aby, když má ten 100 megabit, aby ho měl i na tom balkóně, který je přes 3 betonové zdi. Takže tím pádem samozřejmě základní routery, třeba ty Linksysy, který můžu zase říct, že ty fungují aspoň 100%, tak stojí 300 a ten klient za 300 chce internet a neřeší prostě zbytek. Spíš možná ta otázka směřuje na to, kolik klientů to má na straně sítě povolené a funkční, pokud je tam autokonfigurace a ve chvíli, kdy si vymění router za něco chytřejšího, tak mu to začne fungovat. Na každém našem interfejsu je to jakoby na té VLANě povolený, ale ty klientské zařízení jsme většinou povypínali a to bylo právě z důvodu, jak byly ty přechody 7, 10, tak ty 10 relativně na tom fungují a ty 7 s tím jako opravdu volalo pak pár klientů, kteří to měli spuštění, že jim to nejde. A v ten okamžik, kdy oni si načtou stránku a ona se jim nenačítá, tak oni neví, že to je IPv6, že? Volají, nejdeme internet. Tak odškrtneme IPv6 ve Windowsech a ono se to rozjelo. Jo? A občas tam byly takovýhle prodlevy a myslím si, že tak na těch 10 už bychom to mohli třeba příští rok zkusit ve větším pustit. Ale uvidíme, jaký bude feedback. No? Já bych k tomu stát jenom oznamenal, že to je možná ten argument, proč neprovozovat dual stack, ale proč provozovat jenom IPv6 only, protože pak nemáte tenhle ten problém, že jako něco funguje, něco ne, protože když nefunguje 6, tak nefunguje nic. Jo, je to tak. No. Jaký je poměr V4 ku V6 provozu u klientů s aktivní IPv6? Tak si to otázka, jestli máte ty data. Asi... Data nemám, ale berme to, že pokud je 1% z klientů s IPv6, tak prostě berme zase 1% trafiku. Může být, já si myslím, že ty klienti extra nestahujou, ale minimum, nemám čísla úplně přesný. Vlastně já jsem tady počítal tady na té místní síti, že většinou máme trochu víc toho 6 provozu než toho 4, když tady máme jako IPv6 only. Co se uvidíme, jo, takhle, myslíš si, že 100% jsou ti, kteří mají tu 6 zprovozněnou a kolik procent z toho je potom? No, vím, ale nedokážu ty čísla říct. Jenom k tomhle tomu zmíním, u těch klientů, s čím mám dobrou zkušenost, jsou třeba smartfony. Jo. Až jsem se divil, protože prostě tím, že máme třeba za tou ASO to IPv6, tak prostě i ty obyčejný Samsungy, které už je 3 roky starý, tak prostě tu IPv6 žere a funguje úplně super. A nikdy se mi nestalo třeba u těch Windows, jako u Windowsu, že by to takhle zlobilo. Tam můžu zase říct, že ty to mají zapracovaný v tom Androidu dobře. Tak, používáte jako billing software ISP admin? Používali jsme. Přecházíme. Přecházíte. Jak jste na tom s First Up Security? Nemůže jeden klient ovlivnit provoz jiného? Tohle je spíš u nás dotaz na kolegu. Myslím si, že dneska na té síti v různých těm částech díky tomu, že někde jsou ještě ty netgeary a ubiquity switche, je možný všechno, co jsem tak zjistil. A právě to je to, proč letos dáváme všechny ty switche na Cisco a zapínají se všemožný další security. Ale zase problém máme i v tom trošičku v tom billingu, protože to nechceme dělat ručně. Takže řeknu to, že ta síť v naší podobě dneska není úplně tak zabezpečená, jak bych si představoval. Dobře, pak tady máme, to zase není dotaz, KEA DHCP V6 umí předělovat na základě MAC adresy. Já bych to možná okomentoval, ano, umí, když se k ní ta MAC adresa dostane. Otázka, jak se k ní ta MAC adresa může dostat, protože kromě toho, že někam přidělíte prefixu, taky musíte naroutovat. Abyste ho naroutovali, potřebujete obvykle relay agenta. Ten relay agent vám tu IMAC adresu sežere, takže se k té KE pak nedostane. My jsme zkoušeli třeba i u těch MAC adres nebo všeobecně i třeba Linuxový DHCP, který jsme dali vedle, ale zase statická konfigurace jakž tak a ty dynamický a s tím provisioningem byl problém. No. Nějaký důvod, proč nepoužíváte autorizační Radius server v síti, řeší spoustu problémů jak se shapingem, tak s IPv6, zejména na MT. Netuším, co znamená MT. Mobilní telefon? Na mikrotiku. Mikrotik, aha. A to je sice pravda, taky jsme to řešili se spoustu lidma. Neříkám, že ten Radius
je krok zpět. Krok zpět v našem pohledu bylo určitě použití PPPoE, autorizace. A pokud my se dneska bavíme na úrovni GPONu, kde máme minimální rychlost 100 megabitů a vejš, tak tam musí být i to zapracování všeho a to my teďka nemáme. Protože třeba v tom, u toho Ubiquity nám prostě ty produkty vyjeli tak rychle, že polovička věcí, de facto dneska Ubiquity je pouze bridge z Ethernetu na GPON, nic jiného to teďka není. Ale zase musím říct, že funkční. Jo? Co se týká spokojenosti klientů, tak začíná se nám tam rozjíždí nějaká podivná diskuze. No, nevadí. S Windows 7 jsme zase není letas, nikdy neměli problém s IPv6, možná bude problém v konfiguraci na zákaznickém CPE. Já tak nějak jako, ano, mně se taky zdá, že co jsem viděl Windows 7, tak jsem měl problém neměl, ale těžko říct. To asi není dotaz, to je spíš jenom konstatování, nějaký názor nějaký. Je Cisco schopné konkurovat cenou například proti Juniperu, Arubě, HPE, Alcatel, Lucent, Enterprise, Extreme a tak dále? Tak to je obchodní dotaz spíš. To je spíš obchodní dotaz. Ono samozřejmě se dá s cenou dneska dělat všechno, ale jak říkám, ono v některých případech je to Cisco fajn a někdy je to spíš to, že prostě mám v té síti Cisco, ale já jsem nepostřehl důvod, proč bych tam nemohl mít toho Birda. Mm-hmm. No. To, že nehledě na to, že Birda provozujeme na Cisco UCS serverech, jo. Takže to logo tam zůstává pořád. Kolik máte zhruba zákazníků? Ještě taková, ano, zajímavá otázka. My tím, že to máme jako metropolitní síť, my teprve teďka se, jakoby, když to řeknu, pouštíme do domácností, tak máme k nějakém 200 klientům. Takže připojujete hlavně jako firmy, rozumím tomu? Spíš dobře. Jsme připojili školy, tyhle organizace, které jsou s tím spojené, a pak následně samozřejmě nás začali oslouvat s tím, že v rámci té Prahy 1 je ta konektivita tristní i v rámci metalického vedení, který je v úzovkách nový. A takže jsme začali pak do toho více tlačit i právě vůči. Tak a ještě poslední otázka, proč používáte GPON Ubiquity a ne Huawei? Co to je za otázku? A tak proto. Tak já bych Huawei používal, kdyby byl ještě za polovičku, protože stejně ta polovička odchází někam do Číny, ten zbytek těch informací ne. My jsme relativně malí na ten GPON a pokud Ubiquity má 4 nebo 8 portový GPONový zařízení, který mě stojí od 15 do 30 tisíc, tak nemusím kupovat šasí pro Huawei, který má minimálně 8 nebo 16 portů. Takže tam v našem případě je to velikost a objem těch a cena vůči tomu teda, jo. Že můžeme začít na malým 4-portovým boxu za 15 tisíc a pak můžeme růst dál. A nikdo neříká, že do budoucna třeba Huawei mít budem. Ale spíš bych to viděl, že ne. Dobře, tak já vám moc děkuju, že jste teda nás navštívil a podělil se s námi o zkušenosti. Poprosím potlesk pro Tomáše.